Watering can is ready. Oh no. The wing of the land. Blah, blah, blah. Lightning storms. To je výborný, že na konci summer vám to řekne doma. No, clear inside. Takže zítra bude krásně. Tak. Strašně moc baterií. Tam přeběhu kafe. Pijete kafe a teďko budete běhat jak šílený. Respektive trochu rychlejc. A kafe je dobrý v tom, že stackuje s ostatníma... Proč to? Jsem tu ne. Čo, jak to udělám? Prodám nějaký věc. Já bych ty peníze chtěl mít dneska všechny. Můžu odendat to, můžu odendat. To je super. Jsem hodně spokojený. Melony jsou to víc, nejsou. Odendej, odendej, kafe. To nemusím mít u sebe, tohle to chci mít u sebe. Tohle jsou všechno věci tak nějak na prodej, anebo na... Takže to si nechám, kafe na rychlost, to je na prodej. Jeden, kosíme. Když se koukáte na ten buff, mimochodem pod tím buffem, tohle to by mělo fungovat úplně stejně jako Path of Exile, že pod tím buffem se bude ukazovat, jak dlouho trvá, protože takhle nic nevíme. Takhle vidíme, že máme ten buff, ale jako kolik sekund bude trvat, nevíme. To je dost hrubý, to by mělo být stejně jako Path of Exile. Nebo aspoň nastavitelná možnost. Ono je možný, že nějaký mod to umí přidat. Nekonečno peněz a máme hotový kurník? Kouknu. Žíralky. Můžete pokosit, protože jsem zase tráva rozrůstá v plodina. Jo, a mimochodem to vypadá, že i obilí je hotový. Uvidí, co to je pšenice. Takže jedna věc je, že budu moct udělat pivo asi. Nevím, jaké to je recept na pivo. Jo, on se možná z chmele dělá. To je ono, že ono se tady jedno pivo dělá z pšenice. A druhý pivo se dělá z chmele. A já samozřejmě nevím, co je co. Tak. No, co s tím uděláme? Máme tady semínka, si necháme na podzim. Máme tady tohle a tohle. Tohle to je pozitivní, tohle to taky potřebuji schromáždit. Tohle to chci prodat. Takhle, ta zbytek prodám. Tohle si zatím odložím, seberu tady nějaký věci. Tyhle. Počkat, já mám semínkova, nebo jsem dostal jenom recept? Kde se vyrábí? Gold, coal, wood. Gold, coal, kolik potřebuji? 10, sakra. Chmel ještě nemáme, zajímavé bude chmel. Schválně vyrobím ty piva z těchto pšenic. Za 3 dny. Jo, slunečnici jsem taky potřeboval. Ty. Odlož, odlož. Takže těch mám 11, to taky můžu zkompletovat. Mám to strašně moc, co tam můžu odvést. To prodám. Proč mám u sebe tohle. Kafe taky teď neřeším. Takže tím pádem můžu tady z ječmene udělat. Nebo co to je z pšenice, můžu udělat nějaký asi pivo. Kafe mám. Takže já jdu do komunitního centra. Odložím věci, co nepatří do komunitního centra, nebo k Pierrovi seřadit. Takže mák tam patří. Starfruit, ne. Hot pepper si myslím, že taky. Blueberry jedna taky. Čekat. Jak to udělám? Budu se u Pierra prodat všechno kromě jedné blueberry. 10 těchhle. Babičko, nevím, blablabla, blablabla,
10 tohodle. Jo. A co dál? A slunečnice. Co udělám se slunečnicí? Myslím, že tahle ta ryba flounder, vůbec netuším, co je zač. To nechci, to chci. Jo, a potom mám ještě hotovou konevco, takže ještě budu potřebovat tyhle ty věci. Sekeru nebudu chtít. Jídlo teda nebudu chtít, proto se vrátím. Tohle to jsou věci. Takže co? Nejdřív komunitní centrum, potom Clint a potom Dallas, jo. Tomu říkáš, Dallas do sudu, jak máš kávu. To vím, no. Chmel je malý pivo, pšenice velký pivo. Že já nevím, no, velký pivo, malý pivo. Já mám pocit, že takhle v té angličtině je to beer a ale, ale nevím, co je co. Takže tohle to potom bude na prodej u Pierre. Takže jdeme do komunitního centra. Tady je Pamela. Tomu říkáš hra? Tohle to je složitý matematický model efektivity času, produkce, přežití. Snít moc grafikou, ale na to, že to celý udělá jeden člověk, tak je to úžasný. Tak. Čím začneme? Asi začneme tady těma plodinama. Myslím, že papričku asi ještě nemám. Tady podle mě bude paprička a borůvka. Summer crops. Paprička už tam je. Takže borůvka. Melon se urodí za pár dní, to má to taky. Artisane co? Nějakou marmeládu. Truffle oil, a tohle to všechno udělám. Jo, ten pomegranate musím koupit dneska. Animal bundle, fall crops bundle, quality crops. To budu mít taky, to budu mít taky, to se všechno nějak stane. Takže jdeme směr ryby. Tady by to mělo být fakt hodně. I to není ono. Aha, co levým tlačítkem právě se to zavírá. Takže, máme šeda. A to je všechno. Catfish je taky náročný chytit. To máme oba. Ach jo, toho jsem nevzal. Ocean fish máme tuňáka, tápy i malýho. Warp totem, dobrý. Lakefish je setter, ještě není. To nemám. Ten sunfish, počkat, ten je zde, mě překvapuje. Sunfish by měl být kdykoliv v summeru. Nebo relativně kdykoliv v summeru. A tigerfish mě jaký zajímá, kde. Nebo tiger trout. Tiger trout. Fall a winter, dobře, takže to ještě nemůžu. Tak to nemusím řešit. A sunfish je v... Hele, počkat, to musím ulovit. Teďko. To musím ulovit teďko. Seřadím podle sezóny. Summer, winter, summer, winter, summer, fall, summer, fall, summer. Octopus, to úplně nepotřebuju, dorád úplně nepotřebuju. Spring, summer, no takže do sunfishe. Floundra. Sunfishe musím ulovit tento teďko. Takže red muleta jsem nepotřeboval, floundra jsem nepotřeboval. Slunečnice. Red cabbage, RNG, duck feather. To já brute force peněz má. Mák. Tohle. Nějaký recept někde získám, truffle sklidím, fodr máme, to bude na podzim, víno budu muset udělat, na to mám teďko ty soudky, pomegranate, to jako koupu pomegranate, to znamená, že warp totem, beach, si nechám, asi to moc nebudu používat, prodat, flounder, nevím na co to je, podle mě není na nic, prodat. Toto všecko prodám, toto neprodám. Takže prodat ke Clintovi, ke Guntrovi a zpátky domů.
No a potom budu mít peníze a kouknu se, kolik mám surovin, jestli náhodou nebudu dělat takovou tu, ne Stichlife. Aby jde pryč. Jo, a taky si koupím batoh konečně. 37 tisíc, velmi dobrý. Tak, potřebuju něco, potřebuju... Pomgrenadovník. To je všechno. To je velmi dobrý. Spangle, nevím. Poppy, reddish. Melon, to by všecko mělo podle mě vyjít. No, takže koupíme baťoch. Výborný. Deluxe pack. Máme plný batoh. Překvapivě drahý obor, takže teď půjdeme k Clintovi. Mimochodem taky tím, že teďko mám větší batoh, tak se budu moct skoro pořád nosit všechny nástroje. Takže se nestane, že si vzpomenu, že bych zrovna chtěl rybařit a nebudu moct. Jenom do takových těch, jako fakt do těch největších dolů, tak tam si budu nosit jenom věci, které já fakt potřebuju, ale jinak. Tak, OK. Takže Gunter. Gunter. Takže ty upgrade tu na shop. Prodej mu tohle a tohle. Dobře. Jo, ještě tohle tu trpasličí věc prodat. A tomu asi nešlo prodat. Budu teda asi jenom minerály pro... Kupuje, ne, takový ty artefaktový. Mám 22 tisíc, kolik tady od donatu muzeum. To je všecko. No. Takže tohle to je zasadit. Asi tajnou zahradu by to chtělo taky trošku rozkopat. A ten barák, co? Potřebuji barák nebo ne? Ne, to otevřené. Ne, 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 spíš tu barnu. 350 dřeva, 150 kamení. Slováky zdravím. Tak. Prodat, prodat, prodat. To by stačilo. Tak, co jsem tady pak řešil? Potom mě zajímalo udělat med. Hele, to jsem neotevřel, to je výborný. Med se vyrábí, já si to nepamatuju. Počkej, ten se vyrábí ze železa, ne? Včelín. Neměl jsem dva iron bary? Kam jsem je dal? Já jsem je prodal nebo co, no každopádně nemám železo. Vyřešeno, tohle to zasadím. Tak budu přemýšlet dál. Skoro je otázka. Pojedu tam? Pojedu do tajného lesa. Jo, to dřevo mě zajímá. Čtvrtek. To dřevo mě zajímá. Dřevo a kamen. Takže pan dřevokámen má 263 a potřebu 350. Jsem schopný získat.
Tohle, tohle a peníze, to mám. A potřebuji tam být do večera. Takže zhruba stovku. A to podle mě jsem schopný pokácet dokonce cestou k ní. Takže takhle a rybářský prut, který je. Jo, ještě tady na to dřevoskoka. A čaba jsem tuším taky tam ještě nějak neměl odendanýho. Tady je rybářský prut, dobrý. Zhruba tak. Takže půjdeme takhle zleva. Jo, takže u Márný si budu moct koupit zvířata. Priority, priority. Priorita je stavba. Pro stavbu potřebuji 350 dřeva. Řekl bych, že tohle to je strašně dobrá hra na určování priorit. Protože když pomineme nějaký první dny, kdy celkem toho nemáte moc co dělat, tak je strašně moc užitečných věcí, co můžete dělat. Některé mají souvislosti s ostatníma. A tím pádem byste jim asi měli přidělit větší prioritu, než kdyby byli úplně osamocený. 341, to je vám dva pařezy. Vám stačit. 346. 352. Linus a jeho bubule. Tak. Ne, ne, kde, co to je? Každý člověk z tohoto města jednou za rok chodí na zdravotní prohlídku. A je možný, že to je právě dneska pro Robinu. Prčit, sakra. Abigail, co bys řekla na fialový dárek? A není nadšená. Co řekla pálivou bobule? Seš nadšený. Do prčic! No, takže tohle to se nevydařilo. Tohle to ještě můžu dát tam. Trů železo, co? Tohle to není nějak omezený. Secret Forest není omezený. Železo. Sypu pro železo. Ještě něco dalšího, co bych měl udělat? Jo, nakoupit si umární věci. Prčic. To má jenom do pěti. Jak se jsou nejrychleji umární? Přes moji farmu, anebo zprava? Musíme to zprava. Takže tam to bude hodně podobný. Ty blá. Dám kafe? Nemám kafe. Aby se zrovna hodil. Je úterý, cvičí, ale je čtvrtek. Pokud nečtu úplně jak retard, tak je čtvrtek. Ne! Do prčic, jak co to je? Ona má jenom do 4 nebo co? Co bys řekl na bobule? Thank you. Dobrý, aspoň že. Tady jsou ty Lewisovy věci, ale musím se s Marným skamarádit. No, tak to se taky nepovedlo. Půjdem do tajného lesa. Tak to byl ta double fail. Počkej, já se kouknu na mapu, no když je ona má. Marný. A do 4. Hlavně na to koně. Že kůň není zas tak drahý, ten pojezd něco jako 10 tisíc. Jo, ale fishing pond. Taky novinka nějaká.
ještě se u sebe trošičku víc posekám. Ten dnešek nebyl moc úspěšný. Sice myšlenky dobrý, ale nejspíš s tou Robinou to byla totální smůla. Jsem se trefil na jeden den v roce, kdy ona tam není, nejspíš. A Marný, to jsem se nekoupil pořádně. Jako ano, to je moje chyba. No, teďko vidíme, že nechci mít vybranou sekru na tohle. Maple syrupu mám dost, to je pozitivní. Z nich se vyrábí ty včelíny. Jako teoreticky si ještě můžu dojít pro nějaký železo. To mi asi i bude užitečnější než tady trocha dřeva navíc. My na toto ještě stíháme. Jsou večer. Jo, ale potřebuji tady zalejt nějaký dobíky napravo právě. Tohle je jednu věc. Kapacita je dostatečná, jdeme na to. Díky tady všem mocným vláčkům. Tak, mines, town, mines. Boom, boom, boom. Jo, tak mám celkem dost peněz, co? Bych si mohl možná koupit lepší zbraň? To taky není blbý nápad. To zkusím, jdem na to. Tam je podle mě jako do 10 večer. Na dobrodružný gildě. Je to jako od jedný odpoledne do 10 večer. Tak, co mi nabízíš? Silver Saber, nemá. Taková červená věc, právě lava katana, 25 tisíc. Crit, weight, defense, damage. 450, a nemám na to o kousíček. Level 15, tady mi to neříká, co je za level. Počkat. To je level 16, to je level 15? Má větší speed, nějaký crit. Podle mě ten plus 3 weight, myslím, že znamená to, že je to víc odráží, ale nevím. Co říká ten můj meč? Level 9, minus speed a plus crit. To by to jako chtělo, ale bohužel to nemám. Ale fakt o kousíče. No tak jdeme dolů, jdeme natěžit trošku železa. To sunfishe nesmím zapomenout, jako to by byl úplně zoufalý fe. To má uhlí. To je všecko. Skoro nezraňuje, takže já si ignoru. To ducha. Večer, tak jako ve 12 bych měl asi začít utíkat pryč. Doufám, že do té doby nějaký železo najdu. Třeba ne. Jo, tady je kvarc, ten taky potřebuji. Rozhodně vůbec není mimo mísu začít uvažovat o rozšiřování sprinklerů. Protože velmi pravděpodobně na podzim ještě nebudu mít ty nejlepší sprinklery. Jako řekl bych, že téměř na to můžu zapomenout. A já oni jste množe. Ale na druhou
Ouran? Prčic. Kašlu na Ouran. A na druhou stranu do podzima bych řekl, že potřebuji zvětšit kapacitu toho těch políček tak jako na dvojnásobek. Ano. No, ještě vezmu uhelný panáčky a tamhle to kouknu dalšího patra a uvidíme. Uhlí máme, tady je uhlí, tady je železo. Jdeme dolů a tam uvidím, jestli tam nic neuvidím, tak už půjdu domů, jestli tam něco uvidím, jak to seberu. Tady něco uvidím, jak to seberu a jdeme domů. Sakra. 12.40. To je takovej posun, jak má člověk automatický zaliváky, že energie je mi úplně jedno. Tak, tím bych měl mít možnost udělat tohle. Asi ten jeden křemen udělám, nebo ne, uděláme železo v komplet. Křemen mám pocit, že je trošičku rychlejší. Na těch pecích bych taky měl udělat o něco víc. Tak. Dej tam, co tam má být. To tam dej taky. To jsou věci na prodej. To ne. Tak nějak na prodej. Tady je nějaký jídlo. Co tohle to za dřevo? Čekaj, ještě kamení chci mít tady. Tohle. Já si nejsem jistý tím čabem, jestli ho tam potřebuji, jestli tam je někde dvakrát nebo ne. Tak, a jinak tohle dej sem. Takže zítra bude robina. A uvidíme. Zítra je pátek, takže jak je traveling merchant? Pár peněz. Doufám, že nějaká sklizeň by mohla být. Myslím, že bude. Takový ty menší borůvky. Neutrální. Třeba pěkně. Krásná sklize. Takže Marný a Robina. A cestující obchodník. A Marný má o to jsme. O 9. No, takže rovnou uděláme cestujícího obchodníka a Marný zároveň. A já se možná i kouknu. Jestli mě totiž možná zbyde 25 000 peněz na. No, na ten lepší meč. Co ten včelín? Čeká, Seedmaker jak je dobrý, lehce taky. Beru jedno tohle. Seedmaker potřebuji kou. Gold. Seedmaker a nakonec potřebuji tohle. Potřebuji 8 koulů, což nemám. Ale můžu to vyrobit z tohohle. Potřebuji, aby mi zbylo 250 nebo 350. I barna. Potřebuji 350, ale 336. Ha. OK. Potřebujeme ještě trošku víc kontu. Není mi úplně jasný, jak občas nějaký, třeba tady vidíte, že to dozdralo takhle divně. Tak jestli to je něco, že jsem někdy zapomněl jeden den zalejt, nebo jestli tam je nějaký prvek náhody. Ale sorry, čo to. Kafe. Kafe je dobrý v tom, že se dělá strašně rychle. No, za dva dny. Tak, to vypadá, že je všecko. Takže co prodáme, teď je potřeba udělat tu dřeva celkem hodně. Takže stovku třeba. Jak to dělám? Tady nemají být jabory.
S tím si nejsem 100% jistý, jestli jsem to měl pokácet nebo ne. Nejsem si jistý, co to bylo za strom přesně. Ale to je dědův oltář, který začne být aktivní až na začátku roku 3 nebo něco takového. Ale k tomu se této série nedostaneme. Maple dobrý. No, tohle je evidentně dub. Nemám moc energie, to je daný tím, že jsem šel spát pozdě. Smrky to nemají co dělat. Dřeva mám hodně. Takže co, takže Marný, Traveling Merchant, Robina. To tady jako divně. Sekat, aniž bych to sekal. Tam je to super. Ale dobrý. Víc mi to asi nezajímá. Nějaký věci na prodej. U té Marný. Jo takhle, já tam ještě nemůžu mít kachny, co? Myslím, že je to moc malý na to. Že to bych musel upgradenout. A to stojí kolik? To je 10 000 až 400 woodů. Pufferfish ty už mám, Gabon, Dorada, Sprawl, Horseradish, Rare Seed, nechci, když už jsem tady tak nezvedný tvrdý dřevo. Je zajímavý, jak úplně se posunula priorita z toho, že jsem chtěl předtím strašně moc těch smeltovacích surovin, těch rud, a teďko naopak dělám všechno ostatní. Ono je to dost jako daný tím, že jsem tam narazil na sílu svého charakteru nízkou. Takže myslím, že tady půjdu teďka koupit jenom slepice. A ty koupím asi dvě, asi zbytečný víc. Je 19. Řekl bych, že bych měl celkem dost začít pracovat asi na rozšíření místa, kde budou záhony a automatickým zalévání. Supply shop. Hej, nechci. Ten heater, ten je důležitý na zimu, myslím. Jak je to jedno? Purchase animals. Můžu jenom slepice. Kam je chci purchasenout? Sem. Norto, klidně. Hele, pivo tam je. Ještě koupím jednu. Nebudu to. To asi stačí. Jediný, o co mi jde, je, aby snesli velký vajíčko. Tak, co dál? Ty seš komunitní centrum, ty seš možná komunitní centrum. Takže teďko asi priorita hodně věcí je prodat. Proč tam všechny tyhle ty věci u sebe? Demetrius birthday. Co máme Demetriusovi borůvku? Raising animals, hele meso. Mám dost energie. Takže prodat věci. Se postavit nejdřív normální barnu. Takže prodat. Taky tyhle lepší věci prodat. Budu prodávat 30 tisíc. Jo, na tatarské jaký můžu prodat. Tohle furt nemůžu, protože nemám koul. Tady ještě to mám. A
patru maple syrup, a ten se nemohl. Takže maple syrup, takže jako k Robině. V komunitním centru můžu sandfish vyhodit. Potom k Robině, potom ke mně. Začít dělat ty medovníky. Pak uvidíme, na co zbyde čas. Fishing, takže až budu honit jesetera, tak to bude tohle. Takže potřebuju sunfishe ulovit a to je teďko mimochodem. Sunfish kouknu, jestli tam je nějaký omezení časem. Sunfish byl tady nahoře. Není. Sunfish do 7 večer. A je v Sunfish River, Town a Forest, takže ulovíme sunfishe, rovnou tam taky dáme. Za tou Robinou musím přijít. Já doufám, co stihnu. To je klidně první může být sunfish. Pokud to nebude první, tak první bude takovej ten obyčejný black snapper, nebo jak se jmenuje, nějak tak. Takový ten malý okounek. Sunfishe, nic víc nepotřebuji. Beru. Máme tam sunfishe, tím bychom měli hotové léto, co se ryb týká. Potom půjdem za Robinou. River. Boom. Jak je to s tím sluncem? Catfish. Fall, prostě fall při rainu a je to. A tiger trout myslím, že taky. Ty walleye a eel, jo. Ty seš taky fall. A to je taky fall, takže všechny ryby jsou už na podzim. Jo, co s tím chubem? Já jsem si nebyl úplně jistý. Koukneme se, to bylo u Demetriuse. To není ono. To je ono. Super. A tohle to je v zimě, myslím. No. Já teď budu muset vymyslet, jak to teda udělám. Postavím barnu. Mám potom kurník. Je to asi celkem jedno. Barna je levnější. Construct farm building. Jo takhle, já bych úplně nejradši chtěl koupit něco za 5000, co? Aby mi zbylo ještě na ten lepší meč. Tyba, já jsem takovej kousíček. 6000 barna. To stihnu všecko. Koupit postavně barnu. Construct building. Postavně barn. Oni potřebují totiž trávu, aby se mohli pást. Prčic. No, zatím to uděláme takhle a pak se to budeme se nějak přeorganizovat. Takže ta na to začne pracovat. Teďko, mně chybí 400. A není nic, co bych taky mohl prodat hned tady. Jo, ty to možná ten stone. Můžu ti prát stone? Za 500, no. Vyřešeno. Koupíme si lepší meč. Nějaký dárek pro Linuse? Co bys řekl třeba za žalud? Nebo za houbu? Houbu by mohl mít rád, jo. Great gift. Právě, protože houba je podzimní foragování. Proto jsem to neviděl úplně beznadějně. Tak, máme větší batoh, teď budeme mít nejlepší zbraň, kromě Galaxy Swordu. Galaxy Sword je RNG. Tak. Powerful katana beru. Já mimochodem jsem ty kamení nemusel prodávat, protože jsem mohl prodat svůj meč. Nevadí. Boom. Tak, to by mělo být velmi dobrý.
Takže co tady máme potom? Recycling machine a sídovadlo. Tady dole jsou věci, které jako nemají vůbec žádnou souvislost s tím, co budu dělat. Jo, potom teda, já si to ještě dám takhle nahoru. Potom ještě půjde o to ten med udělat. Zlata mám dost, řekl mi, že železa potom pořád není moc. Takže furt půjdeme na železo. Demetriusovi jsem nedal dárek, nevadí. Trochu jiný Path of Exile. Mám Path of Exile, že hraju? RPG, simulace, čeština. Čekat, asi nejsem jistý. Upravit informace o vysílání. Stardew Valley mám napsaný. Asi mě vylekl. Neutíkejte. Ale dobrý, vypadá to, že dávám damage. Dávám damage asi tak o 80% větší než doposud. Vypadá to, že nemám moc energie. Tohle se mi fakt nechce jíst. Ale můžu sníst tohle. Je to celkem drahý, takže to jako nechci sníst. Tady je dost uhlí. Kašu na uhlí, jdeme pro železo. Na kev by to chtěl. Žádná kev. Nefrit, dobrý. Opravdu jsem viděl železo. Tak to bude můj cíl. One-shotu. No, takže teďko bude cílem. Pořád 4 rány na anténáky, jo. Mrazící. Teďko bude cílem získat dost iridia. Ale zároveň bych řekl, že asi je větší priorita připravit záhonky na první den podzimu. Že budu potřebovat šílený množství hnojiva, úplně šílený množství. A hele, tam je batoh, to je super. Splnej uhlí. A zároveň bude potřeba hlavně ty sprinklery udělat. Takže proto taky potřebuji dost toho železa. To je křemen, železo. A zlato mám dost. Že mám málo energie. Cože dělá tohleto? To je fishing. Objednávají si teď lidi kompy? No. Já nepozoruju žádnou změnu, by se dalo říct. Protože obecně počítačové věci jsou takové, který se buď dá dělat na dálku, nebo se dá dělat z domova. Takže celkem není problém. Nebo je třeba některý lidi, kteří nemůžou pracovat v práci, tak neupracují z domova, zjistili, že ten jejich počítač, který je plácnu 7 let starý a ještě jim tak nějak stačil, tak najednou, když fakt musí pracovat, tak jim to nestačí. Tak třeba to upgradujou, tak si pořídí nové. A nebo i jako firmy pořád fungují. Obzvlášť, když jsou schopní se napojit na dálku. Takže, co prodáme přímo? Prodáme přímo tohle. Tohle. Tady jsou nějaký. Tyhle. Rybácky nic nevidím. Jo, pravda, já mám tu recycling machine. Jak to děláme? Semínkováč.
Recycle machine dám asi sem. Takže do recycle machine dám tady nějaký bordely. Z klacíků uděláme asi normální dřevo. Do semínkovače uděláme. Dáme tyhle. Koukám, že to není zalitý. Dále budeme potřebovat odložit. Pak se to zase stejně všechno naklikám k sobě. Ne, hromada věcí je jídlo. 9.50, takovýho času jsem už dlouho neměl. Ne, to nechci. Tak, budu chtít dvě borůvky. Já možná si vezmu 4 borůvky. A dáme, jak jsem. Je to ale nebo ne? Beer právě, takže budu potřebovat. Hops. Jak se tomu říká, chmel. Ty seš. To se stihne, ne? To trvá podle mě sezónu, než to vyroste, ale potom to plodí. Neboli bych řekl, že když to teďko vysadím, tak i na podzim to ještě dvakrát bude plodit, takže asi je dobrý to vysadit. Doufám, že jsem se nepřepočítal. Dále by mě zajímalo, jestli tam dosáhne strašák. Takže jak se dělá strašák, ten je nějak ze dřeva. Tohle, nějaký dřevo. Takže ukaž mi strašáka. Právě, ten tam nedošáhne. Zatím je to takový extrémně provizorní. Potom to udělám nějak rozumějíc. Takže tady máme další. Jsou 3, ano. No a co můžu kuchnout? Kukuřice nechci kuchnout, kafe nechci kuchnout, ale tady nic není, to je úplně ideální. Super. Jsem chmel. Za 2 dny. Díky za follow. Hrzi Graveyard Keeper, ale tohle vypadá zajímavé. Jo, Graveyard Keeper je pošlo hodně podobné tomuhle. Tak. Odložit. Ale tam to mi udělal uhlí. Odložit. Tohle to sem nepatří. Marmeládu potřebu do... Hop. Takže to prodám. Bír. Bír je drahý. To je dobrý. Marmeládu potřebu do bandlu. Jinak ty. Odlož tohle a tohle. Tohle dej sem. Ne. Tohle dej sem. Tohle bude za 50 minut. Ale 12 hodin. Tak to asi stačí. Tak. No a poslední věc jsem chtěl, ten včelín už konečně. Coal, iron, maple syrup. Maple syrup tady není. Ty maple syrup, iron, coal. Dřevo, něco takového. Hej, do it yourself. Tak, teďko to dáme sem. A tyhle ty území, co vidíte, co tam byl takový ten čtverec, tak ten ukazoval, v jaký vzdálenosti, když je nějaká kytka, ta kytka jakože květina, ne plodina, ale květina, tak ten med bude tou květinou specializovaný. Nebude takhle, například budeme dělat makovej med, který je mnohem dražší. Tak a jinak nějaký fertilizer, to netuším, kde jsem sehnal. Já se ještě nechám se spát. Medralfe.
štěstí jsou neutrální. Zítra nebude pršet, což je mi už naštěstí jedno. Tak, co je tady? Chce meloun. Demetrius chce meloun, který bude zítra hotový. V momentě. Takže zase nějaký zbloudilý borůvky. Ale rajče jsme taky potřebovali. Všecko. Málo peněz. Tak. Co bude cílem dneška? Jak to vypadá tady? Třeba kuřata asi ještě nesnáší vajíčka, co? To bude trvat pár dní. Je počkat, já vím, co potřebuju, a potřebuji pustit ven. Za prvé, na ně musím šáhnout, oni budou mít větší radost. A za druhý, jim to musím otevřít, aby oni mohli ven. A řekl bych, že tady by se asi tou trávou mohli stravovat. Jinak teda další věc udělám, kdyby to náhodou nefungovalo, tak tady jsem schopný si nabrat. Ale řekl bych, že by mohli být taky týždě jdu až sem. Tak, tady nic. Takže co je cíl dneška? Řekl bych, že sprinklery, no. Skutečně otázka, jak to uděláme, jestli nepojedeme tam nahoru. Podle mě ryby už mám. Možná můžu kácet takhle úplně na začátku dne. Protože pořád budu tyhle ty barny a tak dále potřebovat upgradeovat. Shed, počkat. Shed nechci. O, tak to je hustý, nějaký větší shed, jo. To je taky novinka. Stable, ten stojí 10 100 hardwoodů a 5 iron barů. Na to úplně normálně v pohodě mám. Prostě budu schopný jezdit na koně. To je dobrý. Borda. Bordel, recyklátor. Se pokácíme nějaký věci. A v kolik jsem říkal, že v 9 hodin tam jede autobus, něco takového. Tam vidím hardwood ještě. Nejsem si jistý, jestli někde úplně napravo nebyl hardwood. Tak nějak od začátku hry. Nebo jestli to byl jenom takový ten hardwood pařez. Tím pádem už jsem ho možná pokácel před pár dílám. Hele, co to já jdu? To je hodně netradiční. To je neobvyklá situace, já jsem vlastně obviněný právem. Okay, Fiber se taky bude hodit na strašáky. Strašáků budu potřebovat hodně. Tak, typo. Tady je hardwood. To vypadá, že asi veškerý hardwood tak jako vidím. Já mimochodem tam nějaký blikající vykřičník. Co to je? Crop Research. Demetrius Melon. Já, to vypadá dobře. Takže mám celkem dost dřeva. A jak to tak by... Takže půjdem do těch velkých dolů. Na to budu potřebovat hodně jídla. Už jsem tam byl, se půjde. Budu potřebovat hodně jídla. Nějaký schody. Budu potřebovat tohle tím pádem. Fiber chci odložit. Měníme jedno, tak ty odlož tohle, no ale když už jsme u toho, tak budu chtít 6,
6, 6. Kafe chci. Foraging defense. Klidně. Tady nějaký náhodný potravy taky. To nemůžu sníst. Great flower. No. Jídlo. Takže nebudu chtít rybářský prut. What? Já jsem na to right kliknul a ono mi to vyndalo ten bait z toho. To je tak strašně neintuitivní. Tato hra je zadarmo? Není. Podle mě, když napíšeš vykřičník Stardew, tak by tam možná i mohl být odkaz na to. Netuším, kolik stojí, ale rozhodně není drahá, jestli to bude $15 nebo něco takového. Úplně v pohodě. Rozhodně to za to stojí, je to super hra. To nechci, zalejvadlo nechci. Tohle asi taky nechci, hou chci. Budu chtít potom nějak hromadu energie, tady budou bomby. Tohle to si odložím, kafe chci, kafe si dám sem třeba, tohle fakt nepotřebuju tady. Nějaká náhodná energie. No, to sem taky dám. Takže, proč se mi zdá, že nemám úplně moc energie? Čím bych to mohl opravit? Potřeboval bych kuchyň. Ne, jo, je to tam dokonce. Hra na Google. Takže mám rychlost. Mám tady, kdyby byl problém. Fakt nemám moc tohle. Ale mám téměř dvojnásobný damage, takže to je dobrý. Ne, ne, ne. Asi dobrý. Jo, na bomby to tady má, jsem si říkal, ještě něco mám zjít. Takže velký bomby a cherry bomba. Dobrý. Jenom potom cherry bombu nesmím použít místo toho, že bych si myslel, že to je něco k jídlu. Yes. Myslím, že tam bude hodně kaktusových plodů. Nevidím žádný, nevidím ani, nevidím ani kokos. Ale možná, že to jenom tím, že to je kacína. Bohužel ne. Hele, počkat, co je tohle? Jo, takhle. Jsem se teleportnem, když použijem ten Desert Spring. Ne Desert Spring. Co jsem se asi pletu zpátky, to je tam ten Desert Totem. Dobrý, takže to bohužel nebylo vůbec nic, to je fakt škoda. Mimochodem, můžete kácet i tyhle ty palmy. Asi z těch taky máte dřevo asi. Tak. Takhle pozitivní. Jak to vypadá? Priorita je hrozně moc iridia. Vidíte to? On prostě, přestože to nevypadalo, hele, dostal jsem spicy eela, to je dokonalý. Feeling lucky, but not too lucky. To je dobrý, protože on i zrychluje, i snad dává damage a zároveň dává lag hlavně, víte. Ne, tak jenom zrychluje a lag. Jako zcela vážně uvažu o tom, že si ho dám. Asi ještě ne. Protože nemám úplně moc healování sebou. Nebo tohle to ještě nebude můj velký investment. Dole, ježišmarja, to je dobrý, to je zlatý důl tam. Mimochodem tyhle ty brouci, jak vidíte, tam ty felgy jsou nesmrtelné. Doslova nesmrtelné. Prostě nemůžete nic udělat, sákryš. Tady budu muset udělat takovou tu cestu do podzemí, protože si fakt
A musím... Pár jich na mě naletí a jsem mrtvej. Takže tak, to dáme sem. Musím healovat tak bláze, tak je možný, že to neuhýl. Bylo těsný teda. Zlato dobrý. Že oni úplně ignorujou to, že já se bráním, nebo že do nich útočím, nebo něco takového. A teďko sedí na mě, co s tím mám dělat? Not a fan. Tak měl být rychlejší. Nejhorší, když vás takhle obklíče, co s tím dělat, sakra. Toto fakt nemusím přežít, jakože dost reálně to nemusím přežít. Bohužel na začátku jsou tyhle ty fialový, hlenové, celkem dobrý zdroj toho iridium oru. A my jsou hrozně rychlí. Hrozně rychlý. Jako vidíte, vidíte tu vzdálenost, tak skáčou? O, oh, Iridium War. Si fakt nejsem jistý, jestli to náhodou nebuffli. Rubín dobrý. Za to se dá něco koupit, ne? Za to se sem dá koupit snad teleportační totem. Já skoro nemám životy. Takže musím utéct, už na milování. Je samozřejmě smutný, ale podle mě je to správný rozhodnutí. Takže, co s tím udělám? Podívám se, jestli za ty rubíny něco nemůžu koupit. Zaprvé, kolik stojí? Stojí 200 pade. Takže pokud jsem schopný koupit totem za 200 pade. Ne, spicy díle. Warp totem 10. Myslíte si, že když mě to sem warpne, že tady bude ten autobus nebo ne? Protože kdyby tady ten autobus nebyl, tak by to byl hrozný průšvih. A nevím, jak bych se odsud dostal, asi jenom tím, že bych umřel. Takže bych řekl, že pravděpodobně tady ten autobus bude, ačkoliv to jakoby není reálný. Spicy Eelové jsou výborný, to se rovnou koupím. To je úžasná věc. Bude tam. No, ještě mám pořád čas, tak asi furt železo, Jakmile budu mít ten chmel, což snad bude zítra, by to mělo být hrozně dobrý. Tak, to už tam nenatěžím. To natěžím. Ostatně jsou mi celkem jedno. Mines. Já vůbec nemám životy. Nikde nic. Chci
sice infestnutý, ale příjemně. Jo, to možná bude ta hmotnost, to je ono, že jem, že když se útočím, tak se pak nehejbu, vidíte to, já teďko držím šipku dolů a prakticky úplně nulově se hejbu, tak to je možná ta, to je jak tenhle ten meč má plus 3 váhu nebo něco takového. Takže to je možná nevýhodný stat. Já jsem si říkal, že to bude jakoby odpuzování, ale možná, že to naopak je nevýhodný. Drahokam jsou dobrý peníze. Tady nic není. Gold power. Ano, když tam to je hromady. 6.30. Celkově bych řekl, že to je nic moc, že hra, kde první zbraň, která se kterou je mi celkem příjemný hrát, je až ta nejlepší. A myslím si, že to není damagem, ale myslím si, že to je tím, že se to prostě jinak ovládá. To na tu hmotnost nebo něco takového, že to je nic moc. Spíš by to mělo být tak, že všechny zbraně se budou ovládat strašně dobře. A hlavně která z nich bude dávat malý damage. Jo. 150. Ty ledrody jsou úplně na nic, ale je možný je prodat v tom spolku do druhu. Já vím, na co jsem zapomněl. Já jsem úplně zapomněl na to, že v té pouštní jeskyni jsou takové ty díry, na kterých můžete skočit a ono vás to sundá o pár pater. To je o více rok, něco jako 3 až 15, myslím. Pokud to zase nezměnili. Jo, mimochodem tyhle ty trpaslické svitky, ty jsou dobrý dárek trpaslíkovi, nepřekvapivě. Kafe a spicy eel stackuje speed. Ale například u dvou pokrmů nestackují ty vlastnosti, když se navzájem přepisují. Takže nemůžete mít z jedné věci plus 3 foraging, z jedné věci plus 3 nějaký combat. Se přepíšou, ale kafe je nějak úplně mimo. Dost geodů. No tyjo, ten pohyb je fakt špatný s tím, extrémně špatný. Tak jo, dobrý. Tak jo, dobrý. Křemen beru. Uhlí beru. Celkem slušně rychle to útočí, ale můj pohyb s tím je úplně zoufalý. Valgrace na tom písmenku, nebo někde tam vedle. Ale uhlí.
33 uhlí je znamenitý, dokonce i železa dost. Dokonce i duda. Kvarcu, mě ještě zajímá. Kvarcu mám jeden. Dobře, to je dost velká priorita. Životu nemám moc, ale na tenhle ten typ dolů to ještě stačí. Se dál, je 12 hodin. Ne, tak pojďme domů. Spalíme železo. Uhlí jsme fakt hodně dostali. 27, cože? Trpaslíkovi jsem nedal odměnu. Dárek. A nemůžu, protože jsem plný. Tak, mám hromadu drahokamů, který můžu prodat. Asi půjdu spát a zítra to dodělám. Robina, která pracuje prostě takhle do noci. To mi zaplatila aspoň tu jízdenku. Queen of Souls Makiro. Štěstí vypadá, že je dobrý, zítra bude pěkně. Very happy. Teda, tak to bych tam možná dneska mohl jít. Jenom by to chtělo. Hele, melouny. A tady mám se ještě diamant. Takže ty sem. Peč. Další nemůžu. Takže co s tím uděláme? Odlož tady nějaký věci. Další věc. Tak to tam zase zpátky. Železo a zlato, no tak, železo se bude, jak dlouho pět? Dvě hodiny? Dvě hodiny, to jde. Dvě hodiny tady vydrží. Diamant, jo, tohle to jsem taky měl prodat. Tohle to jsem měl prodat. Tohle to si odložím, tohle má být tady. Tohle taky prodám. To jsou tak nějak věci na jídlo. Potom. To jsou dropy. To je tak jasně sem. Dwarf scroll. To je do normálních dolů. Takže co? Tohle to se prodá. To nebudu nic řešit. Teďko se to prodá. Potom. Jeden bordel. A naopak tam vrátím bomby. Bordel. Chci. Posu. A asi ten prut. Takže za prvé zali tohle. Za druhý pokusy úplně všechno. Tak, řekni mi, kolik těch milionů je. Pět jich je, jo, jsem potřeboval. Hromada kafe. Na hromada kafe. Konečná hromada kafe. Tak, nic už nepotřebuji rozšiřovat. Ano, máme i ten chmel. Kolik tohle? Ne úplně moc. Ale on je strašně účinný. Fakt jsem pár těch stromečků měl zasadit už v den dva. On healuje strašně moc a rodí se každý den teďko. Kuřata? Se. Bych vůbec nevěděl, že tam je. Ale začaly se mi rodit tyhle věci. Předpokládám, že píč a pomeranč taky patří sem. Blablabla. Pět těch patří sem. To ne, to ne, to ne. Řekl, že jeden meloun tam patří.
A potom jeden kanon patří Demetriusovi. Tím pádem tohle je tak nějak na prodej. A houbičky jsou hotový, sníst prodat. Takže obyčejný houbou na jídlo, tohle to bude na prodej. Tohle to je všecko na prodej, tohle to je na jídlo. A tyhle ty jsou na uvaření piva propem. Pivo bude za 126, se zbláznili. Tam jsem stal látku, to je mimochodem taky v Artisan bundlu. Nebo nějakým takovým bundlu. Tak, co dál máme? Počkáte, jsem to klikl? Tohle. Tak, potřebuju peníze akutně. Asi by se na něco hodili, sice nevím na co, ale je tady traveling merch, na to by se to asi mohlo hodit. Takže... tohle dám sem. To si tady zatím taky nechám, to si tady zatím nechám, to si tady zatím nechám. Sekeru si dám nahoru. Tohle to si dám zatím... sem. Je počkat, nemusím, co? Protože oni se mi to bude hodit každý den, nebo tohle to si můžu prostě používat. Tohle to je pro Demetriuse, tohle to můžu prodat teoreticky. Kolik mám? Budu tam 73, takže tohle ty lepší můžu prodat. Prodat. Tohle to je plně všechno do bundlů. To je Demetrius, takže co? První věc, prodat věci, je neděle. Prodat věci, potom komunitní centrum, potom Demetrius, potom traveling merchant, asi jo. Sice to není úplně optimální prostorově, si myslím, ale budu mít ty peníze u sebe. Neboli u traveling merchanta budu mít peníze na nákup prakticky čokoliv, co budu chtít. Tak, Pierre. Prodej. 2700. To je jenom trošička, tohoto neprodám. No, není úplně moc peněz. Celkem překvapuje. Věc, to je nalevo. Možná, že i tady nalevo dole, co? Tady jsou podle mě ty látky a... na to marmeláda? Construction bundle, teda to už taky dávno můžu dělat. To je hrozný. Tohle to se otvírá pravým tlačítkem, ale když tady kliknete pravým tlačítkem, tak se zase zavře. Zatím tady nemůžete kliknout levým tlačítkem, takže tady můžete pravým a potom levým. Ale obyčejnou houbu jsem už tak můžu dát. Foraging, construction, dobře, to není ono, takže tohle je nahoře. A to už je skoro hotový? Tak, co to je? Rajče. Zvičmelo. Znamenitě. O, sprinkler, proč by ne? Quality crops. Kukuřice za nějakou dobu dospěl, jednu už mám a potřebuji další 4 a tím to bude hotový. Artisan bundle, takže to je jedna věc, to je druhá věc, budu mít med, jo, potom je tady tohle a tohle, nějaký med budu mít a pomegranate a jabka budu mít taky, a sejry k těm se taky dostanu, takže quality, to jsem viděl teďko, animal bundle, tohle to chvilku potrvá, a tohle je podzim, to je dobrý, to je všecko, takže teďko půjdu za Demetriuse. To je pozitivní. Vypijeme kafe. Půjdeme za Demetriusem.
Kaktusovi dáme dárek. Metru se tamhle. Tak. Fakt doufám, že když mu to dám, že to nebude jako dárek, ale že to bude ten quest. Přesně, to je ono. Tak, a když už jsme mu to, tak ti dáme i dárek. Super. Tak, ten má radost. Budeš mít teda z grape? Už jsme ho zkoušeli, nebo ne? Myslím, že jo. Pozitivní. Relativně pozitivní. Tak, ten se další, to dáme Linusovi. A potom asi sjedu někam trošku níž vláčkem. Ale kde jsem dostal? To mám půl pěšky na traveling merchanta. Asi pojedu k sobě na dostav. Ale já můžu rybařit. Když už jsme u toho. Jo, tak víte, jak mám dneska hodně štěstí, co? Proto tam bylo těch pokladů. Je problém, že já mám fakt strašně málo nějaký obrany. Třeba bych lepší zbroj? Těch fialových dolů. Je agresivníka, proto bude čap možná, ne? Hele, já jsem extrémně blízko foridžování, lebo možná, že když to je napravo, ten hrozen se beru. Takže mi to bylo vůle. Co to bylo? To nemohl být, že by to byl catfish? Mohl být catfish, to možná. Nejsem si úplně jistý, nekoukal jsem se, jestli může být v létě. Asi nemůže. Možná jaro a podzim, co? A hlavně, není catfish jen při dešti? Chtělo by to mít zítra zase tolik peněz, abych mohl dát rovině stavět zase věci další. Pokud tam budou bublinky, tak tam budu rybařit. Co, bublinky, nebublinky. A to mám návrat ještě. Kapr. Čapr. Takže, hop, hop. Pozitivní. Doufám, že mi to je vylevluje. A teďko jsem chtěl traveling merchanta. Tak, ještě si něco nemůžu odendat, jako. Iridium, bla bla bla, tohle to půjde sem, to si můžu dát k sobě, na, to je na rozbíjení.
Já jsem si to fakt nepotřebu. Takže traveling merchant, bus stop, asi bus stop. Tyjo, těch hopsů jsem měl začít dělat dřív. Myslím, že jich dělat víc. Hele, borůvky. To jsou fakt účinný. Už jsem zapomněl, to je takový to, když to člověk hraje častěji než jednou za rok a půl, tak to ví. No. Dvě. Hello, sandfish, nechci tulipu jít, kokonat. Nautilus shell. Midnight carp. Já ho nepotřebuji, já ho fakt najdu. To jako to najdu. To se nebojím. Ale ještě pořád jsme nenašli červený zelí. Když nenajdu červený zelí, tak nemáme šanci to během jednoho roku skončit. No, takže co je teď mým cílem dodělat? Ten se zalejvátor. Co třeba dřevo nějaký? Koukám se dřevo. Ring of Yoba. Zelí jde koupit až druhý rok v létě. A to právě není pravda. Protože Traveling Merchant má možnost ti prodat hlávku zelí už v roce 1 a to je celý ten můj, celá tato moje série o tom, že se snažím udělat, abych měl všechno v roce 1. Ano, záleží to na nějakých RNG věcech, především na červeném zelí, ale jde to. Nebo babky v karavánu, což je přesně to, co jsem teďko dělal. Máš mod na domečky, ten co máš ty neumí? Tomu nerozumím, nevím jaký mod na domečky a nevím co je na modech, který mám já, co je na nich neumět. Já mám mody, který mi jako, tak jako přebarvujou barvou marmelády, což je čistě zhledový, že kosou můžu kosit a ty zkušenosti a to je tak všecko. Takže kromě toho kosení a potom ještě informace o prodejních cenách, kromě toho kosení bych řekl, že to je hodně vanila hra. Co obyčejný vlastně. Třeba ty houby. Sashimi bych potřeboval. Mám normální a mod expanded. To nevím co je. Farmy, nebo jestli tam to je obrovská hromada věcí, který nevím.
kamení mám celkem dost. Dřevo je hrozně omezující, proto teďka dělám tyhle ty věci. Protože to budu potřebovat na různý ty králíky, kozy a tak dále. Jsem si měl koupit... Nabízelo mi to předtím tady... tenhle ten potulnej cestující obchodní mi nabízeli, já nevím, co to bylo, jestli velký mlíko nebo něco takového. A kachní majonézu vlastně nepotřebuji, ale nějaký to velký mlíko, to jsem si asi měl koupit. Řekl bych, že všechny tyhle ty věci, které něco vyžadují. Něco trošku pokročilejšího a zároveň s tím RNG je asi dobrý si koupit, když na to člověk má. Exhausted, cože? Tam dám exhausted. Tak, 9.40, času dost. Teď už jenom jestli něco neforižnu, ono to už nejde moc dobře vidět. Peněz nemám moc. Asi by to zítra chtěl koupit dvě krávy. Tady je o to co, jestli kupovat ty krávy? Možná, že to ani nebudu dělat. Podle mě je dobrý nejdřív všechny tyhle ty věci postavit. Tím na to má člověk víc peněz na tu stavbu. A potom hold koupí všechno zároveň. Ono je možný, že zítra, právě zítra budu borůvky, ale dostanu až 35 tisíc, je to. Hele, počkat, tady jsou nějaké věci, co nejsou osazený. To bych chtěl něčím aspoň krátkodobým osadit. Tak. Boom. Ty. Boom. Ty seš čistě jídlo, ty seš dárek, ale dárek mě nezajímá. Mě zajímá, jestli ten large mouth bass někde nemá být. Jo, má být, ale už ho tam mám. Jsou podzimní věci, takže to je fakt nic. Takže ryby můžu všechny prodat. Jsi na to? Ještě něco, co můžu zbordovat. Nezdá se mi nějaký ryby. Jo, to je pořád. Tak, tady mám sprinkler. Který je dost blbě. Takže to můžu dát sem, abych to nemusel zalivat. No a pomaličku bych to měl začít připravovat na tu příští sezónu, co? Neboli jakmile mi cokoliv tady odsud udělá ty svoje mízy, tak to přesunu už doleva. Protože tady to budu chtít celkově posunout. 11.40, celkově to tady budu chtít posunout, abych mohl udělat větší políčko. Já to většinou mám tak, haleška, já jsem si říkal, že to někde bude. Já to většinou mívám tak, že... A sakra. Že tady napravo dole právě mívám kuřata a prostě všechny ty věci, že takhle tady. Jo, možná, že i tady od zhora, že to mám. Možná tam to je od zhora. Takže možná, že úplně zruším tuhle tu část, nebo možná aspoň takhle tady ty dvě části. A si to posunu hodně dole. Jdem spát. Ten vršek bych naopak měl trošku uvolnit. Tree fertilizer, to je něco novýho, to jsem taky ještě neviděl. Wild Seeds, Winter a Warp Totem Mountains. No. 1300 za ryby. No, teď mi řekněte, co je Tree fertilizer. Předpokládám, že to prostě bude na rychlejší stromy. Takže, sprinkle on a wild tree to ensure rapid growth, even in winter, doesn't work on fruit trees. Fiber a stone. Seasonal kalendář. Fortune teller, mám štěstí. Hele, a dokonce trpaslík má narozeniny. Weather report.
To je pěkně. Takže trpaslíkovi můžu dát... Pak to mám. Hele, co pak mi chceš říct? Vůbec netuším, co zeptat za kacínu. Blablabla, daří se mi dobře. Sakra, to jsem se nepřečet. Je tohle to něco normálního, anebo je to něco no... You can now access Emily's room. To je něco novýho asi, ne? Že nějaký oblečení si můžeme udělat? To je zase čistě jenom, jak to bude vypadat, to je mi úplně jedno. Takže... budu chtít sprint, jo takhle, takže jdeme dělat zlato. Zlato mám dost, jdeme dělat tohle a tohle. To by bylo. Tak, teďko jdeme posekat všecko. No, máme hops. Tam hodně nový, to asi jo, no, tak jako když jsem to do kapu nehrál. Já odebírám, nevím jestli na Twitteru nebo na YouTube, možná na obojem, toho týpka, co to vyvíjí. Neboli, když oznámil nějaký ten patch, tak jsem si to přečet. Ale samozřejmě si to nepamatuju všecko, co tam bylo, když jsem to nehrál tý dobu. Mám vymaxovaný farmařeň. V létě to vůbec není špatný. Křeme, no to je jedno. Ale, takže těch se musím dotknout. A tím, že už jsou velký, tak možná už snáčí vajíčka. Hahaha. Vajíčka můžu prodat. Samozřejmě můžu i zmajonézovat, ale netuším, jak se vyrábí majonézovač. Majonézovač se vyrábí Earth Crystal, Copper Bar, to je jednoduchý, to asi vyrobím. Tak, jak je to tady? Teďka nic není, to je v pořádku, nebo teď už bude fungovat ten můj systém, budou tam dva, mám to vyzvednout, nejsou tam dva, nebudu to vyzvednout. Takže, peněz hromada, hopsu, celkem bohužel málo, je škoda. Máme marmáry. Co uhlí? Ne, už nemám z toho. Takže hop. Šíborda. Tak, věci na prodej. A jo, takhle, já fakt můžu tu majonézu dělat. Co ten majonézu máš? Takže, řekl bych, že tohle teď můžu zbourat. Jsou nějaký stroje. A to já zatím nepotřebuji, až budu potřebovat, se vyzvednu. Tak, hop. To je na prodej. Potom majonézovač, to bylo co? To byl copper bar, nějaký dřevo, a nevím, co dál, kámen asi. A jo, tady prdnu obyčejný borůvky. Ancient fruit 25 days. Tak, teďko mě zajímá, jestli můžu udělat majonézovač. Earth crystal. To jsem tady přesně z tohohle důvodu měl uložený. Dva majonézovače. A zbytek uděláme na zlato. Nebo na copper. Nebo na copper. Dva majonézovače. Majonézovače asi dává smysl, abych je měl hned takhle vedle kuřat. U vajíček mi připadá úplně extrémně nepohodlný.
jak jsou úplně různý, nebo prostě bílý vajíčko jiný než hnědý vajíčko a potom čtyři nebo kolik pět různých kvalit a můžou být velký a malý, takže můžete mít úplně plný inventář 10 vajíček. Nebo kolika? To je víc než 10, že jo? 30 vajíček. To je co dává smysl, na to jak je to strašně nepodstatná věc. Další kloch. Myslím, že tohle je prostě na prodej. Takže tohle prostě prodáme. Budůvky se prodají ve městě. Kopr. Jo, tohle je postavený, takže já budu zase muset vymyslet, jestli si něco nepostavím, co? Co to je? Tak, to nechci, to se nějak udělá, to nechci, no dobře, potom až bude tohle hotový, tak dáme dodělávat zlato. Tak, copper bar nechci, pravděpodobně. Jo, já se možná podívám, co s tím koněm, jakže to s tím koněm, stable stojí 100 hardwoodů, kolik jich mám, 134 hardwoodů mám, a 10 000 peněz a 5 iron barů. Já na to mám normálně, já si postavím koně. 5. 100. Sakra. 5. 100 hardwoodů. 100 hardwoodů, 5 těchle a 10 000 peněz. To je dobrý. Tím pádem tohle jako nemusím tahat. Tohle si nechám, kdybych náhodou šel dolů, což se nedá vyloučit. Takže potom jenom 5 tady použiju, takže aby mi bylo 25 zlata. 5 těchhle, tím pádem tohle nechci. Chmel žádný nemám. Tenhle ten chmel mám sebou pro energii. Tohle to mám na prodej, tohle to mám když tak do dolů a tím pádem Guntra teďko nebudu řešit, seřadit. Tohle to když tak můžu rozbít potom, hele, tam mám další energii. Nemám úplně moc kvarců. Hele, mám 21 hůb, no tak to půjde úplně luxusně. Celkem dost hnojivo. Takže energie je dost. Takže teďka se tady počká přesně na tohle. Jenom zkoukám, že jsem nedal recyklovat noviny. Bom. Teďko jsem získal 5 mědi. No, takže energie. Toto je robina. No, to je prodat. A nejdřív musím prodat, protože robina stojí 10 000. To vypadá dobře. A potom možná půl do pouště. Hele, dobrý den, mluvím teda obchod s věcmi na vodní chlazení. Ale já nedoporučuji žádný obchody konkrétní. O tom já vůbec nemluvím. Já, co prodávám já, to ti můžu říct, co si kup ode mě, ale nemůžu ti říct něco, co já neprodávám, běž a kup si to tam nebo tam. Nice, máme 40 000. Mám hodně energie, tohleto. To je hodně dobrý. Chtělo by to ještě víc soudku, abych měl víc kafe, protože ho mám málo teď. Jo, budu potřeba spicy eely. Prčit, sakra. Jsem teďko nepříjemně jaká na půl cesty. No, ale spicy eely mám za to dost. Nemáme dárek. Sakra, trpaslík má narozeniny. Já pro něho svitek. Tak nejdřív dáme robinu, potom půjdeme k vozíčku a pak uvidím. Asi jo, asi pomůžu zajet za trpaslíkem. Takže ty, construct farm building, dejme stable. Tohle to by taky mohl mít nějaký user interface trošku inteligentnější než tohle. Pár hardů. Já to normálně mívám takhle tady nahoře, ale takhle se tam nevejde. No, tak teďka nám se nemůžeme. Tak, ty na tom pracuješ.
takový to. Tak rybařit nebudu, takže nějaký věci odsud potom i odložím. Sekeru nebudu chtít, kostu nebudu chtít, zalivání nebudu chtít, tohoto si mu nebudu tahat. Naopak si sebou potom vezmu věci, já možná si to dám kafe, to víc s tím. Jakože možná, když mi nějaká firma osloví s tím, jestli s nima nechci nějaký affiliate program, jinak řečeno, že oni mi udělají nějaký odkaz přímo na to, aby se poznalo, že nějaký lidi třeba přišli ode mě, tak asi nejsem motivovaný někoho někam doporučovat. Takže tohle to chci mít takhle. No a tam sebou budu potřebovat mít kamení. Potom takový ty bomby, a ještě něco dalšího? Tady bomby nejsou, bomby jsou tady. Bomby a spicy eel ještě. Spicy eel, bomby, tohle dáme trpaslíkovi. Jdeme za trpaslíkem. Dárek. A dokonce to vypadá, že mám velký štěstí, jo. Asi to nechci ještě pořád. Bus stop. Asi nechci. Ej, Cincix, ať by začne nová liga. To ano. Samozřejmě, že by bylo super, kdyby ligy trvaly 1,5 měsíce místo 3, ale to by museli mít jako 300 zaměstnanců na to, aby to stíhali. Oni by se samozřejmě taky přáli, aby měli takovou kapacitu, že budou moct dělat všechno mnohem víc, mnohem líp, mnohem rychleji. To je naprosto geniální, ty kaktusy. To je taky hromada energie. Ty další a další, ano. Takže, kaktusů mám tunu. No to je zcela nepodstatný. Já dokonce už mám mnohem víc tohle, co? Takže to je dobrý. Tady mám nějakou rychlost, zatím nemusím řešit. Jídla mám fakt hodně. Jde o to, jestli fakt nesním toho spicy eela, protože to mi zvyšuje štěstí. Možná sníme spicy eela. A pojď. Samozřejmě nejde jen o štěstí. Jde taky o to, že pořád nemám úplně dobrý nástroje. To je taková blbost, já prostě mávám okolo sebe. Už jsem skoro mrtvý zase. Já mávám úplně šílenou rychlostí okolo sebe zbraní. Přiletí tenhle ten. Stejně mě zraní. Mimochodem tohle to má být podle mě asi nejnebezpečnější příšera v té hře. Nevím, jestli náhodou nepřidal ještě něco nového od té doby, co nehrál. Tak tady nic. Do normálních okolností by člověk vůbec neměl sbírat tyhle ty jiný rudy v těchto dolech, protože ten zdržuje. Tady jste prakticky jenom kvůli Iridiu. Shades. Dobrý. Ha, nic jí nevypadlo. Nerozpadl se ani na nic. Abych potřeboval tady toho rožku dát, jo. Přesně tak. Já potřebuji, abych na ně úplně neustále dosáhl. Uhlí.
Zatím jsem tak chudej, že to železo musím brát, na, na to paska šlo. Snad to jenom proběhnu. Ale to je takový ten klasický layout, tak je na konci doufejme uhlí. A každopádně tam cesta do. Uhlí tam je. Super, ale bombu jsem dostal. To jsem zapomínal, že ty bomby mám. Dáme cherry bombu třeba. Já jsem nedočkal, já přišel jsem moc blízko. Vidíš poprvé, jaký je účel. Hele, o, díra. Ta hra nemá moc účel, ale je tam jakž takž taková příběhová linie, kterou bych popsal jako komunitní centrum. Neboli, tak to hraju já. Já hraju za cíl zkompletovat komunitní centrum a mít co nejvíc peněz. Tohle to jsou moje cíle. Ale někdo může mít za cíl mít co nejkrásnější zahradu. Někdo může mít za cíl něco jiného. Co je tohleto za tlačítko? UI, je to nějaký mody. No, takže tak. Takže celkově člověk sbírá peníze tím, že prodává věci, které má na farmě a zároveň chodí do dolů a jsou tam souboje a nachází tam věci. A obě ty věci jsou provázané, z farmy získáváte peníze, upgradeujete si řekněme vybavení nebo si kupujete věci, co vám pomáhají v těch dolech a v těch dolech zase získáváte materiál, kterým asi zlepšujete předměty, které používáte na ty farmy. Tak, tohle je strašně dobrá věc, tohle můžu spadnout o jako patro 5, jo. Takže můžu o 3 až 15, trošku mi to zraní. 6, OK. Hele, počkat, tohle jsou nějaký nový duchové. Co jsou zač? Jsou nebezpečný, ale... No, tyhle ty mumie známe, ty jsou nesmrtelný do té doby, než na nich hodíte bombu. Vypadá to, že mají, ale na to, že by měli garantovanou six levels, že by měli garantovanou multi, jak se to jmenuje? Multi geode? Tamhle si vidím, 231 damage, tak to byl nějaký brutus crit, jako. Asi mají garantovaný multi geode. Dobrý. Wow. A refined quartz, tam je další quartz. Shit. Ho. Já mám právě celkem rád takovýhle budovatelské hry. No to je strašně zajímavá, já by, zase, jestli je to budovatelská hra, nebo RPGčko, nebo ekonomický simulátor, je to taková nějaká sloučenina všeho. A to je přesně to, co mě baví. Jako Path of Exile bych řekl, že je taky strašně podobný tomuhle. Korinky Ridiovi, ne to, ty bláho, co to bylo, jsem takhle tušotnul? Path of Exile taky jako, je to spíš ekonomický simulátor, nebo RPGčko, nebo nějaký kraftovací simulátor. To je budovatelská strategie, to zase tak moc není. Jako to bych byl naprosto nadšený, kdyby udělali, já jsem o tom i slyšel, že oni prý uvažovali o tom nějaký city builder udělat, stejně jako byla Tower Defense, Path of Exile byl blind, tak uvažovali prý i o city builderu, ale zatím to neudělali. Kolik je hodin? 8 večer. Což je škoda, protože to je... Čeká, já teda dám bombu. Protože to je přesně to, co by mýmu stylu sedělo úplně nejvíc. Nic? Jsem level 20. Zlato. No, sice taky nic, ale takový množství...
To je Iridium, by to chtěl najít už konečně. Strašně špatně tato hra totiž registruje tlačítka na klávesnici, že když útočím a zmáčknu třeba, že si chci přepnout na korumpáč, a nebo především naopak, když doluju a vidím, že ke mně něco leze, ale mám to načasovaný tak, že to bez problému stihnu, tak to občas nezaregistruje to, že jsem zmáčknul, teďko se přepni na zbraň útočnou, takže já potom se na mě jde nějaká šílená příšera a já proti ní stojím s krumpáčem v ruce. A až když máte ten úplně nejlepší meč, tak je tohle to celkem eliminovaný, protože ten je strašně rychlý. Hlavně se s ním celkem i můžete hýbat. To na něm to nejlepší. Proč nehraješ Path of Exile, čekáš novou ligu, nebo si s Path of Exile skončil? Nějakým způsobem mě tato liga zas tak nebavila. Další věc je, že už jsem celkem hodně Path of Exile odehrál. Takže já jsem udělal video, viděl jsem zhruba 4 mirory, s tím, že mám ve stashi 3 mirory. A celkem jsem jako spokojený, já si víc nepotřebuji. Řekl bych, že tahle liga je extrémně výdělečná, že kdybych jí hrál svou dobu, tak podle mě z té ligy bych byl schopný si odnést 40 mirorů. Ale tam je cesta. A jako myslím si, že nepřeháním s těma 40. Kdybych fakt 3 měsíce hrál, bych to dokázal. Že ty multijoudy z toho dostanu. Farby. Tak, zkusíme bombusa. Cestrále. Ale ne, že bych nehrál Path of Exile, trošku hraju Solo Self-Found, standard Solo Self-Found, neboli to, co jsem prostě pořád progresu s tím, kde jsem byl. A je to hodně zajímavý v tom, že tam, přestože člověk třeba najde něco, co stojí 20 exaltů, tak to pro ně nemusí mít žádnou cenu. Já jsem našel hromadu Awakened Gemů, který mají cenu 10-20 exaltů. Mám dva saviory třeba, takový ty meče z Awakenera. A je mi to úplně na nic, přehrávám u kostřelce. Jsme 25, jo počkat, to znamená, že k Víčkovi jsem splnil quest. Ale počkat, 11.50, kočneme na to. Hodně úspěšný. Řekl bych, že surovin strašně moc jsem získal. Dám si něco péct, ale tohle tady je noto otevřené. No, co si dám péct? Asi kvarci. Železo si dáme pec. Možná ty kvarci. Možná kvarci si dáme pec. Máme železo. Povídal jsem něco nebo ne? Pát opět za... No vlastně. Neboli... Mě se... Ale pořád tam tu a tam něco upgradeu. Jakože prostě... Já jsem třeba 3/4 roku nemohl najít Lioness Fall. Takovej ten unique jewel. A teďko jsem během 2 týdnů našel 2. Tak to je dobrý, tak tohle je třeba jako 5% DPS boost. Nebo jsem našel po 3 měsících Awakened Edit Cold. Tak to udělám. Pojď tam. Ty pojď tam. Jakože mám třeba 2 cold penny, ale jenom 1 Awakened Edit Cold. Ten med jsem asi taky zvednu. Neboli tam člověk hraje hodně Artisan Goods, anebo All Crops Grow 10% faster. Wine, Cheese, Oil, to nemám rád, mám rád tohle. Pink.